Milí lvíčci, já vás zdravím, jdeme se podívat na to, co vás, nás čeká v měsíci červnu. Měsíc červen bude úspěšný měsíc, hodně se v něm zvládne, ale nebude to procházka růžovým sadem a není to procházka růžovým sadem. Tak, opět vesmír mě usvědčuje o tom, jak to všechno funguje, jak se každý den dokáže něco nebesky po. A jede se dál, takže tak. Takže, milí lvíčci, 6, 8, 5, to jsou čísla, které vládnou červnu. Skrze konstelace a další energie to nebude jednoduché, ale zvladatelné. Jsou to přesně ty dny, ty chvíle, ty zážitky, které máme prožít všichni, teď bez ohledu na znamení, právě proto, aby jsme se posunuli, kam se máme posunout. Všechno se zrychluje, je potřeba hodně věcí dořešit do konce roku 2024. Aby v tom roce 2025 už jsme měli prostor pro nové, nebo aby se mohlo uvolnit a ukončit, co nemá být. Takže jsem na to zvědavá. Doufám, že jste včera čarovali na novoluní. Byť jsem neměla úmysl, tak jsem také myslela. Někdy i prostě za takový to děkuju, že jsem. Děkuju za vaše hlasy, děkuju za poznámky, za znamení. Takže věřím, že novoluní odneslo a odnese, co má odnést, a my se jdeme podívat na to, co lvy a lvice čeká. Tak, teď jsem čekala, co mě kde zastaví, ale máme. Milí lvíčci a lvíčata, ve spodbalíčku je karta s číslem 6, karta zamilovaní nebo milenci, milování, zase záleží, kdo, jaké máte taroty. Takže v tomto ohledu je tato karta úspěchem, silou, láskou, setkáním, domovem, úspěchem v práci, znamená schopnost udělat víc věcí najednou, zvládat víc věcí najednou. Pokud se prostě někdo, jak já říkám, zabejčí, že něco potřebujete, něco si přejete, tak v tom měsíci, v tom červnu, v tom juni zvládnete cokoliv. Jo? I kdybyste si nabrali další směnu nebo něco nad rámec, nebo naopak jste si řekli tak a teď budu i víc běhat a víc cvičit. Všechno je v tomto měsíci zvladatelné. O hadovi už jsem se tady zmiňovala. Had je naše vnitřní touha, náš motor, vášeň, která nás všechny žene dál. Takže nejenom to, co víme, to, co bychom měli dělat, jak bychom měli, co cítíme, ale i to, co v nás probouzí, tu choť, takový to, tohle udělám, tohle si přečtu, tohle chci zjistit. Takže 6 je symbolem úspěchu. Navíc se nám tady ukázala i 6 holí. Hole jsou životní energie. Takže tu máme 2 6. 6 je i samotný měsíc. Takže úspěch, síla, spolupráce, zdraví, energie, vítězství, to všechno, milí lvy, nás čeká v tomto měsíci. Tak, jedeme dál. Tak, teď jsem si zase říkala, co mě zastaví. A máme tady kartu s číslem 4 z velké arkány a to už víte, že to je císař. Takže to už máme tady 2 silné karty, protože víme, že čísla 4, 6, 8 jsou symbolem hojnosti, rovnováhy, dávat věci do pořádku. Navíc císař má zodpovědnost za něco, dokáže rozhodnout za ostatní, dokáže rozhodnout i v situaci, kdy třeba ne všichni s ním budou souhlasit. Přesto všechno císař, co si rozhodne, to má. Je to i symbol stability, kdo čekáte na nějaké povýšení, odměnu, přijmutí na nějakou školu, všechno je odpověď ano, takže poselství pro lvíčky, kteří čekají na něco, co se jim zadaří, nebo dostanou nějakou ohlášku na něco, co se třeba v tom dalším měsíci, v červenci, v juli, podaří. Takže hojnost, stabilita, vítězství, rozum, zdraví, stát si za svým, nenechat se zvyklat, to je poselství pro lvy a lvice a lvíčata na červen. Takže velice silné karty, zase pokud byste si googlili, tak nevzdávejte se svých cílů, protože ta touha, ta síla prostě některé z nás prostě vede dál, je tam úspěch, je všechno zvladatelné. Máme tady páže mečů. Páže mečů je schopnost naučit se říkat ne. Je to takový drzý fracek, který prostě neudělám, nechci, nejde to. Jo, čím dřív si člověk zvykne na to, že přes nějaké věci prostě vlak nejede, tím líp. A tohle je prostě páže mečů. Takže pro lvy, kteří se rozhodli být v něčem úspěšní, tak se i naučí se nebát se opravdu něco prosadit a říct ne, protože vím to třeba z pohledu sebe,
ať už jste lev nebo lev ascendent, tak jste milovníci svých rodin, přátel a občas máte problém říct ne někomu, kdo jako, ano, mám jako ráda bych. Prostě neumíte říct ne, protože máte pocit, že musíte pomoct a zachránit a uchovat si takového toho, jo, já jsem ten starostlivý lev nebo lvice a musím se o něco nebo o někoho postarat. Takže ne, ne, ne. Pokud chcete uspět v tom, co vám dlouho leželo, co jste odkládali, tak je čas říct ne, tentokrát to teď nepůjde, nebo tento víkend ne, nebo tento den ne. Jo, prostě naučit se odmítnout. Tak to je krásné, já koukám, že jedeme jako předchozí znamení. Karta hvězda. Hvězda je štěstí, otevřené dveře, šťastná hvězda nad námi, splněné přání, splnění snů pro lvice, které třeba čekají, že by se zadařilo na miminku, tak ano, zadaří se, může to být opět úspěšná zkouška nebo porod. Prostě hvězda je třetí ochranná karta tarotu, je to tedy vlastně třetí karta z velké arkány, která se ve výkladu ukázala a spolu teda s láskou a milováním, s úspěchem, císařem jako otcem, otcovství, zázemí, tak je tady možná i nějaká pomoc, finanční podpora, možná i nějaká fyzická podpora, vyléčení skrze někoho, koho potřebujete, někdo, kdo rozumí vašemu problému. Takže to všechno tam pro lvy je. Ale musíte ještě tam splnit jeden jediný úkol a to prostě říct něčemu ne, co prostě byste udělali jenom proto, že nechcete někoho zklamat nebo se bojíte, aby o vás někdo řekl, ježiš, ta je divná, ona mi nepomohla, no to nejde. Jo, a takový to zklamání, že všichni si zvykli, že říkáte ano a pomáháte a ono to tak nejde. Takže páže mečů je komunikace, jsou to myšlenky a naučit se říkat ne. Jdeme na šamanské karty. Máme tady vdovu. Vdova a vdovec pohřbívají s vděčností staré já, starý život. Je to s vděčností rozloučení se s minulým životem, což je prostě takový to ne, už nebudu jako dřív, protože teď se na mě sype to štěstí, teď je tam ta splněná hvězda a pokud neuzamřu minulost, starý styl přemýšlení, chování, styl práce, nebo konečně něco nevyhodím z domova, co mi nosí blbou energii, tak se člověk nikam neposune. Tak jsem chtěla tuto kartu. Máme tady psa. Pes je věrný kamarád, dobrý přítel, partner, partnerka, společník, je to bezpečí, je to pomoc. Tato karta, i kdyby se ukázala jakákoliv jiná negativní karta, tak psa ty negativní karty nemají rádi v šamanských kartách. Takže pes je opravdu stabilní velký ochránce a opět, opravdu tak, jak to tady vnímám, že vlastně i ten císař je ten, kdo vám pomůže v tom splnění přání, kdo vám pomůže uspět. Je tam opravdu velká disciplína a pomoc, možná je to i vaše vnitřní stabilita a věrnost sami sobě. A to je hodně důležitý, protože kdo není věrný sám sobě, tak se opravdu hodně ztrácí, zbytečně si přivolává neštěstí a problémy do života. A jde. Teď nám tady vyskočila liška, ale tu já vrátím, tu tam nechci vidět. Je tady kříž, je tady možná strach, i když možná jsme tu lišku měli nechat, vyskočila. Pes je tedy náš věrný kamarád, je to věrnost sám v sebe. Karta kříže už úplně pozitivní není, protože kříž je strach a je to takový to bát se něčeho, co se stane, ale a je vlastně i tady u té karty vdova, takže možná takový ten strach, jestli je správný se vzdát minulosti, jestli je správný už nemyslet na to, co bylo. Jo, protože známe to po rozchodu, že jo, nebo po nějakém odchodu z práce, no ale když se mi ozvou, já bych se tam mohla vrátit, nebo no ale my jsme se rozešli, ale on mi teď píše, on se ozval, já na něj pořád nemůžu zapomenout, nebo jo, co když to bude špatný, chcete dát výpověď, a teď řeknete, ale přece jenom v té práci, ne, zůstaňte věrní sami sobě, přesně řekněte ne tomu, co vám neslouží, protože vesmír vám plní přání, je tam opravdu ta hvězda, je tam ten císař, já ještě teda se podívám, co teda, když nám tam vyskočila ta liška, je tady srdce, všechno dobře dopadne, protože liška je žárlivost, liška je strach, liška je našeptáváč, není to teda tak strašný jako myš, která fakt jako škodí, ale lišku dokážeme zvládnout, lišku pes dokáže odehnat, jo, ta, co nám tam vyskočila. Takže prosím, bez strachu, kříž není dobrý symbol, zase, ale pro teď
Vím, že je tam mezi vámi i dost věřících, tudíž kříž mějte jako svoje nějaké symboly. Přesto všechno je kříž prostě symbolem jako kaj se, kléč, boj se, strach. Jo, musím být věrná, musím být hodná, protože jinak budu potrestán a tak dále. Takže kříž nám v tomto případě ukazuje něco nepříjemného a obávám se, že to je přesně to pokušení se vrátit do starých kolejí, jakkoliv. A byla by to opravdu velká škoda, protože prostě ty tarotové karty nám ukazují vzestup nahoru, získání všeho, co člověk potřebuje a zase se naučit o malinko něco nového, aby lev zůstal lvem a ne nějakou ochočenou kočkou na řetězu. Milí víčci, mějte se krásně, papa.